Vítězný závod naší štafety byl na konci sezóny Český pohár. Bylo to na Mísečkách a bylo to úžasný zážitek. Myslím si, že jsme to nikdo nečekal, ale my už jsme vlastně den předtím s Eliškou byli třetí na tým sprintu, takže jsme doufali, že to dopadne dobře. Myslím si, že jsme nám povedli lyže, že jsme měli skvělý. Jeli jsme 3x4 kilometry klasikou, já jsem to celé rozjížděla a předávala jsem Matildě. Jela jsem druhou pasáž a tak jsem pak předávala na čtvrtém místě a dojeli jsme třetí. Vzhledem tomu, že jsme to měli výborně rozjetý, tak to bylo už takový jen, že jsem to dojela dobře. Tréninky máme každý den, kromě neděle. Přes léto, přes podzim, přes jaro máme tréninky přímo v Trutnově, ale na paradráze jsme měli naposled sníh tak 5 let zpátky, co si pamatuju. Takže většinou jsme do Vrchlabí. Náš trenér je úžasný. Občas řve, což je ale potřeba, aby jsme se zlepšovali. Tak já si myslím, že by se měli všichni lidi nějakým způsobem pohybovat a to běžecké lyžování je hodně pestrý. Když my jsme byli malí, tak to vlastně dělali všechno, že jsme nedělali celkově jenom běžky, ale celkově jsme jako hráli nějaké hry a běhali mezičky a hodně hravě jsme to dělali. Podle mě i kvůli tomu nás vlastně ty běžky baví doteď.